Čau. Jo, v pátek. Tak rád. Čau. Rád. Propadnu dva balóny. Nechci toho, co na ně podávat nějaká změna, má je na jeden míč třeba. Dáme ještě jeden bol, ale musíme hrát, než budem stát tak hydranti, vole. Nenahrává. Ne, zvedneme hlavy, to stačí. Thank you.
Hrát.
právě že jsem byl úplně chodil, jsem chtěl znovu. Já vím, no, to je moje. Ah.